Adam, pojď! Luky, pojď ani! Tak, šláč. To je ono. Pojď, pojď, pojď! Dobře, dobře. Šlo to tělem, ruku měl u sebe. Jde o to, že prostě mu upadnul. Jo. Zakonči! Levo, zakonči. Dobře, dobře. To a tohle to nevím, tohle to je penalta. Výborně, Davide. Výborně. Posledujte. Pojďme, Sparta jede!
nahoře, jo? Pojď se ty mě sebeš. Buky, vytáhni si to. To umíme nakopnout ten druhý balon, pojď. Dobře, gol má, výborně. Ano. Jo. Ale jdeme do Lapka! Pojďte! Dobře, Krinda, výborně. Ale... Výborně, výborně, pojď, hraj ještě, hraj. Dobře. Záda. Potěšo, neváhej, ano. Výborně. Ano. Jo. Krásný, ale to nevadí. Dobře, diskutuj o tom. Pojďte, pohyb. Pískej. Pískej, pohyb. Ano. Pojď. Dobře, Buky. Tak, jak je potřeba. Za tebou! Dobře, brankář. Rem, nevadí! Ale na bojemka, kluci, nevadí, zabojuje! Dívej se! Hraj, Vatoš! Já rozčuluj se a hraju to! Hraj, nediskutuj! 11, pozor! Pozor! Získej! Výborně! Dívej se! Běž mu! No! Jo! Nádherný kluci, nádherný Buky. Díky. Kuba, super. Dobře, Robert. Sparta!